Tak jsem se byl na něj podívat v arcibiskupském sídle. Ale zahrada opuštěná, všude plno spadanýho listí, je nějaká baba tam seděla a chroustala jabka. To vidět tak neboštík arcibiskup Kohn, ten by byl na babu vyletěl a nakopal jí, že nezametá. Harley Davidson, pětistovka. 750. Rok výroby 44. Ten vám býval nervózní kor za mlada. Od té doby ho co postřelil ten nádlesní, který mu chodil za ženou. Nakonec se s kuchařkou odstěhoval někam do Tyrol, aby byl blíž nebi. Jak jste tomu autu mohli tak strašlivě ublížit? Jak? Jak? To, jak jsme jeli za noci domů, Slávek mi řekl, mámo, jednu smrt jsme stejně dlužní, tak tady to máš a řiď, a já jsem řídila. I když jsem seděla nízko a málo jsem na to viděla. A víš, že jsme jen párkrát jeli do Příkopu? No já vám zas někdy půjčím auto. Máte ho vidět. A jelo vás v té Valtrovce hodně? Ani ne. Akorát 16 bylo. A ta postel. Jaká postel? Jednomu řezníkovi jsme převáželi postel. Ten řezník seděl v autě. To auto něco vydrží. Můj život začíná teprve tehdy, když slyším řev kompresoru. Manuel Fangio říká, jsou závodníci, kteří jezdí průměrnou rychlostí 97 mil. Ty se ale co nejdřív zabijou. Potom jsou závodníci, kteří jezdí průměrnou rychlostí 94 míle. Ty zase žádnej závod nevyhrajou. Jezdím tedy rychlostí 95 mil a vyhrávám.
Jejich jména. Ty stroje, poslouchej. To je hudba. Edmund Hocking. Altis. Kaveri. Sešla se tu celá světová elita. Pan Šťastným to stejně randá, Františku. Chodí v operlích, na stroj se nechá vysadit, jednou nohou se odstrká a vyhraje. Tady je vždycky pěkný rozhled. Je? Ale tamhle je lepší vidět. No, vidět jo, ale tady je větší klid. Máme vždycky lidi jako mraku. Protože se tu každý rok někdo vymázne. To je to vidět jako na dlaně, ale na to sem padá nohám. Předloni se tu rozbil ten Ital, co mu prask rám 80-kilometrový rychlosti. A předtím každý rok se tu něco stalo. Proto je tu vždycky tolik lidí. Já sem jezdím každý rok. Ale je pořád něco k vidění. Kdyby tak tady jezdili auta. Hermann Lang, Rudolf Caracciola, 4,5 litru obsah, 2 kompresory. To se pak má člověk na co koukat. Rudolf Caracciola prohlásil, že jeho život začíná teprve tehdy, když slyší řev kompresoru. Pane, vy znáte Caracciolu? Ano. Stál jsem vedle něj při pohřbu jeho paní. Zasypala mu jí lavina. Viděl jsem, jak při velký ceně Tripolisu vběh Hafan pod kola Achille Varzimu. Ani mi to nepřipomínejte. Já taky jsem viděl ten tragický trénink na velkou cenu Monzy. Jeden monopost vylil na vozovce volej, na té volejové skleně dostali Borzachyny a Campari Smyk a zabili se. Zřítili se se skály do moře. A Čajkovský? Ten se na té volejové skleně zabil taky. Ale o hodinu později. A vy jste znal Borzachynyho? Znal. Byl jsem s ním po vyhraném závodě v Miláně. Celou cenu, kterou vyhrál, tak rozměnil na bankovky, pustil ventilátor a ty bankovky vyhazoval do vzduchu a v tom víru milionů jsme spolu tancovali. Ohromně společenský člověk. Tu samou povahu měl mladý baron Königsvater. Jeho otec choval koně. Maštalík měl zrcadla, aby se ty koně viděli a líp jim šmakovalo. Mladý ten si vzal chudou herečku a pofroval s ní prachy tak, že starý z toho ranila mrtvice. Teda, jak se dneska říká, infarkt. To jste měl, pane, hodně štěstí, že jste toho v životě tolik viděl. Tolik pádů a malérů na vlastní oči. Víte, a to jsem vám ještě nevykládal o tom velkým karambolu na velký ceně Rakouska. Smetana nakonec, když umřel, tak mu v jakbenicích do jeho not balili bušty. To je to, zpříjemnit národu volný čas. To chtěl i Antonín Dvořák. Ale národ zatím nejradši chlastá a dává si zahrát humoresku.
Dokud jsem měl ještě jednu nohu, tak jsem taky sjezdil kde co, ale teď, když už mám obě pryč, jednou nohou to ještě šlo, ale když jsem přišel o tu druhou... Jak to vaše paní poznala? Má hudební sluch. A liceum. Krásné. A podle vás, jaký je nejlepší auto na světě? Maserati, Mercedes a nebo Alfa Romeo? Walter. Walter z roku 31, kabriolet. Je to spolehlivá mašina, můžete do ní naložit 10 metráků brambor. Minulej týden v ní jelo 6 řezníků a ještě vezli Almaru. A potom má lehký řízení, dobře sedí na silnici, měkký pérování, kopce táhne. Jeje, dobrý den, dobrý den. Dobrý, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jo, kdyby tak jezdili auta, 4,5 litru obsah, 2 kompresory, to by se bylo na co dívat. A to se velice mýlíte, pane. Jedině závody motocyklů kladou nejvyšší nároky na jezdce sportovce, který se svým strojem tvoří jedno tělo, jedno velký srdce. A v tomto dokonalém spojení člověka se strojem se závody motocyklů podobají spíše létání nebo baletu. My jsme taky závodili. Ale s hasičskýma stříkačkama. Jej, nemůže vědět, co je to velký srdce než já, paní. S jednou nohou a dál jsem jezdil na Harlejce, ale když jsem přišel po tu druhou, vezl jsem bratra na sajtkáře a levou nohou už jsem měl pryč a místo ní protézu. A jak tak jedeme? No tak utrk se vozek. Bratr šel do příkopu a ta síla urvá mě protézu i s kalhotama koženejma. A já jsem spadl. No, ale protéza ta letěla vzduchem a dopadla na silnici rovnou před dvě ženský, které šly z trhu. A ta jedna, jak to viděla, tak omdlela. No a já, že nic nestalo, tak si to hopkám pro tu protézu, ale když jsem ji zvedal, tak šla i ta statečnější k zemi. Jo, paní, s jednou nohou to ještě šlo, ale teďka já jsem proto mrzutější a nepříjemný. Kvůli mě se trávila jedna z krasavice Slivovicí. Jmenovala se Zdena Malíková. Tak když mě líbá v lokále, tak porušíci od Dragounu šíleli. Jednou mě vzala na pokoj a já jí vykládal, že Mozart je nadpřirozená věda. Pan Baltazar má velký srdce. A vy si myslíte, že pan Šťastný to velký srdce nemá? Má, ale když jede, tak stávají lidem vlasy na hlavě, rve to moc silou. Zdena Malíková mě konejšila a šeptala mi, nade mnou zvítězí jedině jako muž. Chtěl jsem vyskočit z okna, ale bylo to v prvním štoku. No, Zena se ke mně lísala a šeptala mi, že si teď můžu všecko dovolit. Tak jsem mi poučoval, že Strauss, když uslyšel Mozartovu skladbu Jupiter, takže řekl, že se mu to hnusí. A ona odpověděla, ty se mi hnusíš. Co pak nevidíš to moje tělo? Ale když vezme pan Šťastný mašinu pořádně do ruky, tak nemá konkurenci, jaký má posas a jak umí riskovat a jak si dovede lehnout čas nouze. 60 pádů má pan Šťastný za sebou a jen málo zranění. Na velký ceně prachovských skal při 120 kilometrový rychlosti vlít na betonovou vozovku jiskry jen lítali. Díval jsem se na to z okna baráčku mý sestry. A stroj se rozbil po strom a pan Šťastný vlít do příkopu zrovna pod naše okna.
povídám. Pozdrav pánbu, pane šťastný, pojďte dál, umejete se, uvaříme vám kafíčko. Jak tak koukám na tu vaši mašinu, už stejně nepojedete. A pan šťastný si šel rovno oknem na to kafe. Chtěl jsem utíct, ale před jedlež pavrčel Bernardín. Tak jsem zaspíval Buď jen mou, Violeto má, a podal jsem se. Škoda, že už nejezdí Dickie Dale, Kate Campbell a Bob Brown. To by měl František šťastný konkurenci. Dickie a Kate se zabili během jediného závodu. A Bob Brown si zlomil vaz o rok později. Tak jsem zaspíval Buď jen mou, Violeto má, a podal jsem se. Pan Baltazar předvede dneska Grando Tocho. Uvidíte, ten je vyklepne všecky. Mechanici naposledy vymění takzvané studené svíčky za teple. Závodníci nasedají na své stroje a vyjíždějí pomalu ke startovní čáře. Chceme znovu všechny vás na trati upozornit, že jde o závod nejrychlejší kubatury. Proto organizátoři, pozorovatelé a orgány veřejné bezpečnosti, dbejte o bezpečnost závodníků na celé trati. Závodníky pak žádáme o naprostou kázeň. Elita světového motorismu na značkách nejvyšší rychlostní se blíží ke startovní čáře. Poslední úpravy závodníci osadli své ochranné brýle. Motory jsou v klidu, pět vězin do startu, závodnice opíhají do svých řidítek, start! Tam. Ani tam radši nechoďte.
Proč já musím být u šova, u svých vlastní tuplovaný havárie, u havárie Fariny, princ Biro tamhle vletěl mezi lidi před mýma očima, Borsachiny se zabil na volejový skvrně pár metrů ode mě, na velký ceně Tripolisu vlítnul Hafan pod kola Achille Varzimu. Já musím být u šova. To je Norton, ne? Praga 350. Bavorák. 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 Bavorák je černý pivo. Vaří ho v Mnichově. Je to pivo německý. Aby se moc nekarblovalo, tak ho rozvážejí na vozech tažených volama s dlouhýma rohama. A ty voly mají každý na konci rohu nablejskanou mosazovou kouli, aby bylo z dálky vidět, že vezou extra váhu všechno. A jak jsem neměl vztek, tak jsem nenapsal ani řádku. A když jsem neměl o čem psát, tak jsem si incidenty vyráběl sám. To vám Orient v baru. Jsem se opil s nevěstkou. A napsal jsem reportáž z noční Prahy. Jmenovalo se to Tragédie s ženou alkoholičkou. O tom, jakou nemoc jsem dostal Malne Greje, o tom vám nebudu ani povídat. Tak vám jednou jdu do tunelu. Nebyl ten tunel v Týnu? Ano, ano, v Týnu, přesně tak. Tam jsem měl obrovský úspěch. Zpíval jsem tam dostaveníčko od Johana Strause. Tak vám přijdu do toho tunelu. Už zavírali. A já neměl článek do novin. Sedí tam takový bousáč. Jdu k němu, abych vyvolal incident. A povídám, pane, vy vypadáte jako Jezus Kind. A on mě dal facku jak Brno. A začal křičet, vy usrádně, víte, kdo já jsem? Já jsem předseda českých anarchistů a jmenuji se Vrba, rozumíte? Vrba, V jako vermut, R jako rum, B jako borovička a A jako Aleš. Ale kamaráde, jaká byla vaše nejmilejší role? Moje gala představení byla Růže ze Stambulu. Stambulská růže, ty jediná, se šeherezádama. Já jsem něco pro českou operetu udělal. Ale vypravujte mi něco o tom, jak jste dělal články do novin. To jednou jsem dostal avízo, že se na Grejcárku hraje hazard. Přestrojil jsem se a s detektivem, taky přestrojeným, jsem tam šel. Hrálo jsem na vozečku. Pár svíček a sázelo se, co kdo vedle ukradl anebo vyžebral. Pak jsi to odhadl a hned to vyplatil. Já
Aby to nebylo nápadným, tak jsem sadil svoje pocky na žaludskou devítku. Na mrtvýho ptáka. Na co? Na mrtvýho ptáka. Ach tak. Ale prohrál jsem. Pak jsem sadil svoje sako, hodinky, na zelenou devítku. Na kozu s motýlem. Ale v tom zašlo vyzdání. Bankéř smetl svíčky, byla tma a policie všechno zatáhla. A já jsem hezky, bosky, po lehoučku šel domů a napsal jsem článek Monako pražského posvětí. Ale poslouchejte, příteli, když tak na vás koukám, vám musel slušet frak, co? A jak? Měl jsem troji uniformu. Byl jsem dobře vyekvipírován. Careviče, Danila a prince Orlovského. Počkejte. Nejradši jsem zpíval Čardášovou princeznu. Tisíc andělíčku v ráji mám tě rád. Příteli, co je mám? Nic, je trochu mě zaskočilo. Ale vypravujte mi raději o svých článcích. O něco, o kartách. Co vám byl článek? Jmenovalo se to Herna prokletých milionů. Napsal jsem tom článku, že z herny u Picku vedly tři cesty. Jedna na Vizenovo nádraží, druhá na Pankrác a třetí na Volšan. Vypočítal jsem v tom článku, že za těch 10 let, co se hráli u Picku karty, se tam obrátil takový kapitál, že bychom za to měli ještě jednu mačnutovou linii. To zase já jsem rád hrál Boží požehnání. Několikrát jsem prohrál všecko. Prohrál jsem boty, prohrál jsem kravatu. A vracel jsem se domů a nikomu ani mok. Protože kartami, kamaráde, pokoušíte osud. Ale co dělat, když osud nad vámi orne nos? Nemám zavrt na cestřičku. Kdybyste mě byl viděl, když jsem zpíval Veselou dobu v Brně. Já ve frku, v pláštěnce s bílou hedvábnou vložkou, vstoupím na scénu, udělám takhle rukou, cylinder lehce na stranu a už zpívám. Já pojedu k Maximu, kde hojnost je v prýmu, ale moje nejslavnější představení byl Poslední valčík od Oskara Strause. Ale copak já jsem za to mohl, že se do mě zamilovala princezna, do mě gardového poručíka? Copak já jsem mohl za to, že jsem jen jí na plese zpíval? Láska je pouhý sen, že velitel můj strhl mi epolety a před celým plukem zlomil mi šavli? Vždyť já musel pro valčík prchnout do ciziny. Pro valčík! Já zavolám na sestřičku. Lehněte si. Přijď
chceli, hovořte. Mám tak rád lidský hlas. To byly ale numera tyhle dva. Tenhle ten se zapsal jako solista opery, ale když správce zatelefonoval na svaz, on umřel bez příbuzných, tak mu řekli, že tam toho jména takovej byl, ale ne solista. Zpíval ve sboru. Asi si ty uniformy někde vypučil, nechal se fotografovat. A ten druhej byl to samý. Do nemocniční knihy se zapsal jako novinář. Občas jenom psal do zahrádkářský hlídky. A může jim to mít někdo za zlý? A to zas já, jo. Kam pak by lidstvo dospělo? Svět by se zhroutil, kdyby se nerozlišovalo na lidi dobrý a zlý, na podvodníky a na lidi čestný. Jak je, příteli? Ulkus? Ulkus duodeni? Za 10 dní budete chlapák. Věřte mi, vsaďte se, věřte mi. Vím, proč život mám rád. Děkuji, pane doktore. Vím, a chci se smát. Lásko k lidem to má. Dny smutné nebo zlá. Vím, proč život mám rád. Všichni, a chci se smát. Lásko k lidem to má. Dny smutné nebo zlá. Pusť mi nožičku sem, daj sem nožičku, tak, no. Vidíš, já ti to změřím, ukáž. A to mě ho zabuj. Ne, nevyhojí, strlo. Nevyhojí, víš, že si tě bojím. Hezky buď, no, to vyhoju, to vyhoju. Tohle za mě podívejte. Ukáž mi ještě jednu nožičku, ukáž, tak. No, vidíš. Děvo, dej mi nožičku, tak, no, vidíš, no. No, buď hodnej, buď hodnej. Půlka, já ti to zase zběhli, no, takhle jsem vám stál do té stravy. Pojď se mnou, dávej pozor hezky. Buď tichej, no. Jo, jo, jako se mi to nelíbí. To, že bude můj fuksa,
To je přece pravý belgický kůň, mohl být rovnou na výstavu. Ale co ty tam maluješ? Courá to břicho po zemi jako nějaká lasička. Jsi tam blbouní? No jo. Když to maluju pro vás. Je, no. Kdyby to porozuměl ten kočí, tak by to nestalo za nic. Tak. Jsme úředníci státní pojišťovny. To mě těší. Už se na vás čeká, jak dlouho. Přišli jsme vás pojistit na život a na smrt. Tak podívejte se. Národní pojištění je zabezpečení sice základní a všeobecné, ale naskýtá se tu jakási možnost, abych tak řekl, nadlepšení. Nadlepšení, které zaručuje jistotu, důvěru v budoucnost. A já si myslím, že zvláště pro vás by byl velmi výhodný bod 10. Tedy bod 10, kdybychom chtěli mluvit konkrétně, tak znamená, že už po dvouletém placení pojistného lze žádat pojišťovnu o zálohu naplnění ve výši odbytného. No, buďme si upřímní, podle nezměnitelného zákona přírody život kolem nás jde nezadržitelně vpřed. Nový život se rodí a vše staré zaniká. Ovšem, pokrokový člověk se jaksi nebojí zamyslet nad těmito skutečnostmi, že? A řeší je reálně. Myslím právě výhodným pohřebním pojištěním, že? Které se nabízí v tomto rozsahu. Černá rakev s normálním vybavením, případně kovovou vložkou, ustrojení i zhrakvení zemřelého, převoz zesnulého a vlastní kremace, náhrada řečníkům, spopelnění a úřední schránka s popelem. A je ovšem velká výhoda, když se připojistí i další výhody, jako smuteční šaty, věnce, květiny, cestovné a jinak. Dle přání zatím doposud nezesnulého, který si přeje, aby pozůstalým způsobil svým odchodem co nejméně starostí. Že? Tak vidíš, škoda, jak se ty odměnil. Pánové, já se přeci dám pojistit. Já už jsem starý. Po těch úších se bude 35 roků. Správně. A já tady právě v tomto smyslu mám pro vás ještě jednu takovou radostnou zprávu. Je to podstatné snížení pojistného pro havarijní pojištění jednostopých motorových vozidel a tříkolek. Neboť přiznejme si, že my v denním životě, že ať už třeba jsme doma nebo na ulici, stále na nás číhají nebezpečí, že? A je to nehoda, která se může stát neočekávaně, je to teda úrazové a havarijní pojištění. My tady máme právě v pojistce tyto druhy. Podívejte se, je to požár, výbuch, náraz na překážku, převrácení následkem smyku, vichřice, klupovití, zřícení skal, pád stromů, poškrábání karoserie. Dětmi máte děti, že? Nemám. No ale tak vidíte, právě nemáte děti, národní pojištění vás zajistí ve stáří. Prosím vás, nestraší vás to někdy? No, taky mě to někdy straší, protože si je chci dovolovat. Já jsem říkával matce, aspoň kdyby mi ty kozy, co jsem zabil, obživej. Aspoň ty kozy, co jsem zabil, jenom kdyby mi tak obživej. To ve vás jenom bere. To je moje nejmilejší, když můžu vzít nůž a vrazit do koze do krku. Ale když jsem byl tenkrát v Praze a viděl jsem tam zabíjet koně a zavázaný měl oči, tak bych skoro až plakal. Ano, ano. My tady máme právě pro vás ještě takzvané připojištění. To je, myslím, pro vás velké štěstí, protože připojištění nezabírá jenom věci, o kterých jsme už prvé hovořili, ale také drobné předměty, které tvoří, řekl bych, takové základní vybavení vaší domácnosti. A jak tak koukám, my, jako bychom na vás už předem mysleli, protože naše připojištění zahrnuje i malby. To jsou moje sny, to je moje snění. Je, Minánku, kde se to ve vás jenom bere?
Je to ve mně jako v koze. To všechno jste maloval vy? Ano, to jsem maloval všechno já. Tuhle to znám z rodiny, tady ty, jak tam seděl pod těma stromama, tak jak nosili za okupace mouku, tak se báli, aby je to tak tam si odpočívali, taky se schovávali zase. Tuhle to se znám z rodiny, jak je jedna, má veslo, měla, ale tam je zase. To je veslo? Tady má veslo? No já ale jak se to jmenuje, no jak se s tím vydal, já vám nepovím, co to je. Něco je tady a něco je ze Šumova, něco je tak ten stůle to zase znázorně. Jana Žižku, jak se zjevuje tady křižácké vojskou. Tohle to jsou křižácká vojska? Ano, to jsou křižácké vojska. A prosím vás, kam vy na ty nápady chodíte? To kdybych já viděl. A na co přitom myslíte, když to malujete? Na co? To si pustím rádio, zpívám si přitom taky. A tady vymalujete taky akty? To je nahá ženská, to se mi nepovedlo. Tadyhle máme nějakou slečnu, víte? No, ta tam cvičí, dělá tam tělocvik. A to před tím pánem tam? Snad. Jak jste, prosím vás, na to na všechno? Pozor, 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 tady máme překvapení. Bod 6. Životní pojištění dává možnost... A tamhle to je jelen. Ale to je jelen, jak má tam panu tu... Trpaslíka. Trpaslíka, pochmůrku, tam je laňka, tam je srnka. A tadyhle na těch dveřích, tam je lev? No, tam je lev, toho bolej nohy, tak si na něj vlez, on ho veze. No a tuhle ten zase znázorně, jak je, tady vedle souseda kluk měl. Syn souseda měl kluka a ten byl drobec hrbatej a drobec jako ruku pusu měl skloučenou, víte? No a úplně jeho matka, bába, jako říká Salačová, že to je úplně její kluk. Tady je pán se psi, to je jeden na ten týž člověk? Ne, to není. A jak jste přišel na toho člověka? S těmi dvěma psy? To víte, to je těžký nápad, neměl nápad, no a tak to takhle to udělám a tak to tady tak udělám a je to. A trpaslíci? Trpaslíci. To jsou permoníci, odkud to jsou permoníci tohleto? To jsem tak namaloval, poněvadž kolikrát to rádio lže. No ale jako ti trpaslíci, ti jsou kvůli tomu rádiu. Kvůli tomu rádiu. Ono kolikrát lže, jak jsem říkal, matko, já tam udělám trpaslíky s týma krumpáčem, aby ho to bouchli, ale jenom, že oni neobživnou. Čím to malujete, prosím vás? Tohle to bylo fermežovýma barvama. A štětcem všechno? Ano, to je všechno štětcem. Tam zase je nějaký lesík, víte? Tam je lesík, tamhle je. Kapička, znázorní kapička, jak tam je svatý Václav. A... To je ten, co jede na tom koni? Ano, to je ten, jak jede na tom koni. A toho vede? No, to jsem právě udělal špatně, to tam nemá vejít. To je se směšňování. A tam... Koho se směšňování? To je toho svatýho Václava. A vy máte rád takové pestré barvy, že? No jo. Hlavně žlutou? No a teďko jsem přišel zase na modrou. To měl hrát císatej Vilém. Císař Vilém na modrou? No, ten byl rád modřen, tak já podle něj takový... Podle císaře Viléma? To dělám podle císaře Viléma. To jsou zobáky, víte? No jo, počkej. Částka je splatná podle původního ujednání, je-li pojistka předem zaplacena. Stačí vám pojištění na 40 tisíc? No jo, to víte, že jo. Koukněte, nechte pojištěním, radši si kupte barvy a malujte. No, budete moc platit a málo brát. Já jsem na to už se vrát pojistit, protože nemůžu být už pokůří. Správně, občane, tady podepíšete. Ano, tady podepíšu to. Prosím, tady. Já už jsem rozhodnutý chodit se dát pojistit, že nechci chodit pokůří. Správně, občane. Kde pak pojistku?
Vždyť nemáme ani na barvy. Můj strážníčku, opatruj moji dušičku, opatruj ve dne v noci od školy a od zlé moci duši tělo, opatruj andělíčku. To je moje maminka, to je moje můza, to mi dává nápady, podle toho maluju. Ale já mám brejle. Pojď se mnou vzhůru, synu můj. Opatruj. Ve dne v noci od škody a od zlé moci. Tak a jak pak vám říkají, co? Toníček, že? Toníček. Jo. To náme Antonín, Tonda, Antoníček. Tady máme různý speciality. A koukáte, co? A tyhle ty všecky zdi nás ještě čekají. A teď vám ukážu, jak můj syn maluje štětečkem na skle. A tady je ten malér, co se stal svatýmu Bernardovi. Ten omylem při večeři páně vypil z kalicha pavouka. Jej. A on mu vyšel zase. Krásně. Z huby ven, živej. Prosím, no, to je, víte? To je. No, to je nádher. No a co tohle? To je krása, vidíte? Krása. No. A tohle to je krása, podívejte se, no. Co tomu říkáte? Krása. Pani, víte to, že jste rušila úřední výkon? Vím, vy antikriste, máte vy maminku. Mám. Každá ta maminka sní o tom, jakou úlohu bude hrát ten její v životě. Ale nikdy nenapadne, že by porodila podvodníka. A Kristus Pán, který je tu s náma a který všecko vidí. No. Kristus Pán nikdy nebyl a není. A to se sakra neníte! To je jediný obraz, který jsme prodali. Obec to chtěla mít lacnější, tak to zadala nám. Ale byla to fuška.
nakonec jsme ještě za to museli vrátit prachy, jo. Kde se to ve vás jenom bere? Je to ve mně jako v koze. A stejně to bylo rušení úředního výkonu. Až pomalujeme všecko, tak nabídneme ten domeček k Národní galerii. A ať nám za to dají baráček čistý, a my ho pomalujeme zas. Sem ať dají sedátkovou lanovku, aby lidi nepošlapali malbu na podlaz. Teď my to malujeme lidem zadarmo a pro potěšení. Krucifix! Krucifix, to jsem si dal šlofíčka, já skoro nevím, to je tak dlouho. Maminko, maminko, cítíte, co namaluju? Jazyčky, jazyčky. Synku, hezky to namaluj a já to musím domyslet. Ale... No, prosím, tady máte od nás zjevení svatého Dominika za to, že jste nám šel tak hezky na ruku. A teď jdu na lešení. Jste věříte sami zedníku mlečení. Na něm se prochází. Ale co to tady zase je? Pozor, pozor! Na něm se prochází moje potěšení. Sadila se v rohu širokého listí. Aby bylo jasno, tak to tam bylo rušení úředního výkonu. Routajíš od kvetla, víte, vysí od nás. Vádra, matička, spí tam ještě pod nás. Routajíš od kvetla, víte, vysí od nás. Katastrof. Vádra, matička, spí tam ještě pod nás. Stávejte. Tak na mě už nezáleží, ale zvířata trápit nenechám. Počkej, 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 počkej. Hele, některý věci nech tak, jak jsou. Stejně to bylo rušení úředního výkonu. Některý věci nech tak, jak jsou.
chutí. Zavolejte za tím rychle kriminálku a všechno to tady zavřete. Ono se vám to řekne zavřít. Je to automat. Tak zavíráme, jo, prosím vás. Jo, to bude si přednosovat. No, přišlo, no. Byla taková zajímavá situace. Děláme takovou divnou holku, jo. No, předevčírem příklad jsme roztloukali starý chleba k večeři. No, rozpíkali jsme se ho v troubě. No. A to jste si k večeři roztloukali starý chleba? Suchej chleba. Poněvadž zálohu nebo dobírku jsme rozpochrovali za 2-3 dny. No a holka, jak neměla za sebou nějakou korunu, tak dostávala černý myšlenky. Jo? No a taky jednou chtěla, aby jsme se spolu zavraždili. Říkala, podívej se Karlíku, otevřeme okno, jo? Vezmeme se za ruce, skočíme do dvora. Někde slyšela, až to byl takový případ, že kluk se chtěl zabít, jo, a dal si želicí prkno do okna, zavázal si oči, šel, až se to převážel, spadnul samozřejmě. No víte, no, tak před sebevraždy, jaký člověk je. Jsme se umyli normálně, jo, byl si ze nejhezčí šaty, moje žába, takový pěkný, taftový, jo, červený. Ještě si navíc vzala korále, jo, otevřu okno. Teď koukám do dvora, víte, a jak tak koukám, tak v prvním patře byla tak divně narafičená anténa, že kdyby jsme vyskočili, jo, to by jsme si uřízli určitě, no, nebo rozřízli nohu, jo. Víte, bylo by to neestetický. A přeci musí být jedno, jak budete vypadat pak, ne? Taky mi moje holka někdy vyčítala, že jsem cvok, ale jak bych mohl šílet a současně těmahle rukama pracovat s přesností 1/1 milimetru. Tak aby holku uklidnil, vzal jsem ji za ruku a za nohu a chtěl jsem ji roztočit. A víte, nějak špatně jsem si to vypočítal. Stejně ta moje holka byla váječná, když tak na to vzpomenu. Hlavu měla vbouranou ve výplní dveří. Vypadalo to, jako když ryba uvízne zaskřele v síti. A přesto mě ještě hájila, říkala sousedce. Taká šina, ještě stoličky si to přineslo. Podívejte se na ně, na co čumíte? Jděte domů právní jedni, tady není žádný divadlo. Bude po procházce a holka pěkná proti mě jde, taková asi 19 roku, na jednu lokomotiva, šup, skočila po to, hlava se mi skulila úplně až k nohám, ještě na mě mrkala, no viděl jsi to někdy? Aby.
Kaša, jak seš to oblečené, jak to vypadáš? Co má být? To se přece nosí nějakou věcní. To je taková moda do fabrice. To je moda, to jsem neviděla. Kolik seš těch ty? Litr. To byste teda měla vidět kuci u nás. Vy jste to musela zažít, napřed se nosili záplatovaný montérky, potom přišly tyhle drátky, to já už tady mám jenom kus, ale to se mě teda líbilo docela, to bylo dobrý. Stejně se svý holky nevzal. Tím, že byla frigidní, prostavila moderní grafiku. Kdyby byla normální, by mě se milovali a soudní grafika by byla v čidu. 6 korun dostal, košáčku. A co ty lidi tady čekají? Nahoře je velká svatba. Zavři za ním, Evo. A co vy? Líbí se vám v té vaší fabrice pořád? Já už snad bez fabriky, jako bez té svý holky, nemůžu ani žít. Vždyť mi instalovali moji první výstavu. Jsem nazval Matový prožitek fabriky. A dělníkům se to líbilo? No hlavně těm mladým. A dneska už se vytahuje fabrika celá. To ten dřív musel natrhnout cako. Že první výstavu u nás mu udala ona. Utekla včera, říkáte? No, předevčírem. A víte, paní, ani se jí nedivím. Ona byla holka sečtělá, vždyť se červenou knihovnou a životopise slavných mužů.
sněla o tom, že budeme mít dvoupokojový byt s kuchyní. No. Byli asi 600 let naspátek rodokmen a jeden jejich prapředek byl dokonce i papežským komořím. Ovšem, někdy jsme si k večeři roztroukali starý chleba. Alebo holka chodila prodávat typizované flašky. Taky jednou rozstříhala svoje nové šaty, který si den předtím koupila a jako starý hadr je prodala do sběru. Taky mi někdy dávala do antikvariátu moje knížka. To, jako, to jsem neměl rád, pak se mi prázdnila knihovna. Ale jináč jsme žili absolutně. Paní Výčepní, já se seznáme tak krásně. A kde ji máte? Tady, pan doktor Ví. Právě jsme měli s kamarády z plen, tak jsme si odlejvali posmrtné masky. To víte, aby tady po nás něco zůstalo. A uprostřed práce za náma přišla do sklepa taková zvláštní, zajímavá holka. Nevíme jak, snad nás viděla okýnkem. A strašně se jí líbilo, co děláme. Nakonec se ukázalo, že nemá ani na glajzu. No a potom, když kamarádi odešli, tak ve dveřích mi řekla, už byla na odchodu, abych jí takovou masku udělal taky. Prosím vás, proč jste aspoň nezhasli, vždyť je tady plno zvědavců. Co jste zjistil, soudní doktore? No, celou jsem už důkladně prohledal, ale známky zemného násilí jsem ani nenašel. Podívejte se na ten průběh, ta strangulační rýhní, taká je široká, hluboká a neúplná. Ano, ano. Jinak je to příklad jasný, smrt nastala udušením. Možná zdravotní bezpečnost při bytku. Ten doktor, se píše rovnou na místě a předávání. No, my si tady přesto uděláme ještě několik snímků. A kde je ten pro vás? Co se na to objistila ta sečna? Jo, jo, na záchodě. Copak, copak, chytil jste špatně kontrafaleš nebo co? Dostal jsem kopytem. No, teď on byl taky pěkně vzatej. No, však jsem ho předvét a je na záchytce. Podívejte se, já se z těch lidů zblázním. Podívejte se na to, viděl jste to někdy? Buďte klidná, paní. Já to zvládnu. To pak jsem zabila tátu řetěze. To si budu radši sednout k tý holce do tady. Co? Pustíte mi ho? Tady to řešit nebudem. A proč pak? Že co mi udělal? Praštil mi přes oko. Víte, jak vypadá? To se dělá? Víte, mám oko jak kopírá. Vy tam toho tak moc nemáte. Nechte toho.
Dobrá. Tak já si teda počkám na vás. Přece každý musí uznat, že o svý svatební noci nebudu spát sama. Nejste moje gusto. Líbím se vám. Haló. Líbím se vám. A víte, že docela jo. Vždyť vy máte oči jako ta moje holka. Taky v nich máte modrý cint. Jako střepinku chalcedonu. Důlek v bradě. No a vlasy, jako když vás postříhají v kostomlatech. No, líbíte se mi. Čte. Má je štíhlé postavy, asi 160 cm vysoká, stáří kolem 20 let. Oblečená je ve světle zelený manchesterový kabátek, černou halenku, šedě černou kostkovanou sukni. Na nohách má silonové bezešvé punčochy. Jste pořádně. Povídám, proč vám na nich tak záleží. Co je vám do těch stromečků? Polámali by se. Ale, tak ať se polámou. Co je vám do nich?
máte tam ještě kousek? Mám, ale pod jednou podmínkou, že mi taky uděláte posmrtnou masku. Pouze tě ruce. Mám těžkou práci. Co děláš? Instaluju vany, záchody a ta. To jsi pán. Hele, kouš ty ten svetr? Ten? Ne, tenhle. Tenhle? No. 35. Tak holo, koup mi ho. Půjdem někam spolu a uvidíš. A co uvidíš? No uvidíš. Na předku. A uvidíš. Kolik mají zavříno? To nevá. Tak mi ty lovy dám se Petřík zítra koupím. Jaký lovy? No lovy. Je to dobrý. Co je dobrý? No všechno je dobrý. Kousni si.
No nazdar hodiny, kde jste toto? Co to? No to. Džádrobenga, i co mě ti mrtvý? Co si vlastně myslíš? Jsme koupili bazára, to znamená taky. Naš řidič byl cikánský baron. Máš rýmu? My cikáni pořád. Jsem byla jednou v divadle a tam dávali tu Carmen. No a to taky zpívala, jako kdyby byla nastydlá. Takhle, Čechu, dej mi 40 korun. Víš, my cigánky jsme taky čistý. Že dáš 40, veď. 35. A víc ani tohle. Tak 35, ale hned, jo? To ne. Až uvidím, jak jsi říkala. Takový jste všichni. Nejdřív holce, co slíbíte, a pak ji nakopnete. A já ne. Ale já ne. Fakt? No fakt, já takovej nejsem. No ne, opravdu přece, já bych ji nes... No, tak mi to ale aspoň ukáž. Aj, cilove, kanake mangeci na vás vetros, som rado. Miro pirano, miro pirano, kanake mangeci na vás vetros. Miro pirano. Tak co? Jdeme ven nebo hned tady? Půjdeme k nám. Maminka není doma, tak si uvaříme kafe a pustíme jazz. Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside, gonna put on my golden shoes, down by the riverside and study. Ujíčku, dej mi pokouřit. Cigarety jsou na židli, sirky taky, tak si to vím. A nezapal mi postel. Ten zpívá, když já mluvím. Je to černá huba jako ty. Chujíčku, pojď sem. Chujíčku. No tak. Pojď sem, chujíčku. Chujíčku, pojď sem. Nech mi tady u sebe spát. Jo. Víš? My cigánky, když se někým vyspíme, tak se hned zamilujem. Já musím ráno brzo do práce. Tak ty si myslíš, že bych tady vykradla? Nezaplnej tu postel. Co si Čechu vlastně myslíš? Kdo já jsem? Mám dvoje peřiny a zácuji na dvě okna. A můj Jiří byl cigánský baron. Dobrá, no, ale tak proč si nechtěla, abych ti rozeb ty tvý zástěrky? No proč? Proč? No proč? No. Proč by si mohl to? Co? No to? Cože? No já, že bych ti ukradl těch 50 korun, co jsem ti dal. No promiň teda, co pak já kradu? No ale co pak já kradu? Ujíčku, tak se neslob, hele. No přece, já ti nedám 50 korun, abych ti je zase vzal, ne? Hele, ujíčku. No promiň, co pak já jsem nějaký zloděj? Tak se neslob, hele. No, ale... Co jsi mě teda nasrala? Ty, hele.
Co kdyby se spolu začali nový život? Když já jsem to ještě nikdy neskoušel. No to nic není. Naučila bych tě to. Vyprala bych ti. Zašila. A uklízela. A zaspívala. A rozepla bych se ti celá. Když já musím zítra ráno vzat do práce. Ale hele, kdyby se šel ke světovým. A někdo si pro mě přišel. Co bys udělal? No co bys udělal? No řekni. No co bych udělal? Tak ty bys mi nechal tancovat s jiným, jo? Až půjdeš zpátky do postele, tak si otři nohy. Správně. Jseš pro rodinu. Ale že bys mi nenechal tancovat s jiným? No že bys mi dal pár facek? No že jo? Ježiš, no jasně, dal bych ti pár facek, až by ses oblízla, ty. Já to věděla, že mě máš rád, já už to dávno věděla. Ale hele, když jsme spolu doma ty a já, tak já bych tady byla, jako bych tady nebyla, víš? Tak dovedou být cikánky tichý. Co, když přijdou děti? A s něma starosti, chápeš? No ale jaký pak starosti? Já už mám holčičku. No? Ty už máš holčičku. No jasně, no Margitku přeci ne. No jako hezkou. Už by ti donesla bačkory a skočila pro pivo a no a učesala by tě a všechno. A kde by spala? No třeba v šopoti od gaučete. Jako já. Hele, jak jsou ty okna široký? 1,20 m. Tak to máme štěstí. Zrovna takovýhle okna mám záclony. Ti tady budu dělat parádu. Když já jsem spíš samotář. Já taky. Tak to má bej. Máš tady nepořádek. No, fakt strašnej. Tady máme do začátku. Chceš šapko? No, chci. Kolik je ti let? No, 18. Ještě bych 10 let vydržela. A tobě? 21. Bokobele, to je nejlepší věk. A kdybych šla tancovat s jiným, že bys mi vyšil triko, no že jo? Jasně, vyšil. No, přísahej. No, přísahám, fakt. Teďka ti věřím. Teď jsi můj muž, můj pán, moje všecko. No jo, ale co tomu řekne maminka? To nech na mě. Já jí řeknu. Helejte se, paní. Já jsem taky člověk a dovedu všecko. Zametu dvůr i před barákem. Hm? No jo, ale co když maminka řekne, cigánku si vemeš jen přes moji mrtvolu? Tak já řeknu, mami, tak si lehni a já tě překročím. Last souls converted. Farewell, farewell. For the last souls converted. Farewell, farewell.
Shall I blow it? Farewell, farewell. Blow it right calm and easy. Farewell, farewell. Do not alarm all my people. Farewell, farewell. Tell them all to come to judgment. Chtěl být aspoň den fanfán tulipán. Hlad něco povím. Ty jsi instalatérský pomocník. A kdo je víc? Když někomu neteče vana, přijdeš ty. Když se někomu uspěš záchod, koho zavolají? No koho? Tebe. O tobě a o mě by měl točit film. Hele, máš svý jistý, tak jsi potřeboval jít a někde se šalují po střechách. Ale je hezký. Hezký. Tři větší fešáku, Jíčku. Až přijdem k nám do cihelny, tak uvidí, že každý druhý cikán je fanfán tulipán. Ale který dělá cihly. No a z cihlce se dělají baráky a z baráku se cikáni. Ten můj mistr, to je pes. Pořád abych mu tykal. No jenže jak já mu mám tykat, holka, když on je asi o 20 let starší a má asi 4 haranty nebo kolik. A když mu netykám, tak na mě ukazuje celý hospodě. Pořád na mě křičí, lidičky, viděli jste někdy takovýho vola? Drží si mistra od těla. Pořád o mě učí. Gastone! Se jmenuješ Gaston? Když mě nebudeš tykat, to nebude práce, to bude vojna. To nebude vojna, to bude koncentrák, no. Tuhle mě vysypal ze svý aktovky můj kastrulek s obědem a ještě mě ho odkop pod ruky. A řval na mě. Žádná společná aktovka. A je to pes. Ty se jmenuješ Gaston? No, pes. Tak Gastone, proč neřekneš mistrovi ty? Jsem nesmělej. Fakt. Hele, naši. Taky přijeli zdaleka. Teďka se jí bohla práce jako před rokem. A že spí jen takhle v rose. No to víš. Se musí zvykat. My taky raději spíme venku, když je hezky ovšem, no. Protože v baráku nás to strašně dusí. Hele, ten je tetovaný mořskou panou, vidíš to? Hmm. To můj táta Deméter, ten byl taky takový tetovaný. A v neděli, když jsme jen tak leželi a protahovali jsme se, tak jsme se na něm ukazovali jako ve obrázkové knížce. A táta se strašně smál, protože byl lochtivý, víš. A jaký byl krásný. Ty jsi taky krásný a všichni z naší rodiny. A hele, až budeme mít svatbu, tak já pozvu všichni moji bratranci z Nymburka. A uvidíš 8 fanfánů tulipán. 8? No 8. A přijde taky můj dědeček v zelených botách, takový vyšívaných, který se taky bude na pohřeb. A my se chytneme za ruce takhle, jo. Stoupneme si vedle sebe. Cítíš to, jo? A ona spolije červeným vínem. Ježíš, a proč? No to je svatba, přeci. A můj dědeček... Cikánský baron, vej? No, a nosí takovou bambusovou hůl, jo. A když potkává nějaký cikáně na ulici, který se hádali a plivali po sobě, tak měl takovou moc, že to mohl dělat takhle. A oni stihli. Tak strašně se ho báli. Fakticky. No já to viděla.
a bylo pohádce. A když někdo neposlech, tak dědeček udělal takhle. A on k němu musel přijít a něčeho praštil tou bambusovkou po hlavě. No a hotovo. A taky soucoval fotbal. To hráli cikání 20 proti 20 a dědeček... Cože? No. Fotbal se přece hraje v 11. Jak to? 20 proti 20? Já jsem tam byla. To bylo v Nasavrkách. Co je to? No v Nasavrkách. V Nasavrkách? V Nasavrkách to bylo. No to je jedno, no v Nasavrkách. To máš jedno, kde to bylo. A dědeček, jo? Když někdo někoho moc kopal, tak za to bambusovko praštil ho. A ten cigareč už nesurověl a hrálo se dál. Gastone, ty kluku špatná, tak by to mělo být u nás práci, víš. Já mě nezlovíš, víš. Hele, pane, jste ožralej, starejte se o sebe, jo? To je můj mistr, ty. Víš, to jste a to je moje snoubenka. Díky mě. Vole dneška společná křovka zase. Budeš mi vykat, měkat, můj mistr seš. Ty jasný, rozumíš. No, Eva, se na cikánku, nikdy nezvuk. Víš, jak já cikánka, to oni jenom snil jsem o cikánce. Cikánko, jsi krásná. Cikánko, malá, tady, tady můj, ahoj, ahoj, tady, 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 tady. Viděla jste někdy takovýho vola? Ahoj, cikánko, ahoj. Mistře, kde jsi zase lajdal? Mám tě doprovodit domů. Čejte klidně sami, nebák. Ahoj, cikánko, krásná. Cikánko, malá. Jeďte sami, ahoj, ahoj. Kdo tam? Ale to jsem já, strýdo. Choděj mi tady, sičáci. Co pořád po něm koukáš? Nikoho třikrát. Nahaltovat nebudu, takový nasypu mu to sekaný volovo rovnou do rypáku. Co ten tady? To je můj miláček. Miláček. A jestli pak ví, jak se jmenuješ, co? To teda nevím. Pak už ní spal. Tak je to pořád jako za mých malých let. Gastone, ahojka, dneska večer u Fanatory pana, u ty skřínky, no, jo? Víš, já jsem ti chtěl něco říct, co? Něco strašně důležitýho. Tak už zase půjdem. Podívej mi tady, sičáci. Pozor, tohle je možná budoucí prezident. Kdo ví? Kdo ví? Andy Barry Holly,